My keď sme sa začali zaoberať témou vplyvu dezinformácií vlastne na nás, tak sme sa prirodzene dostávali k ľuďom, ktorí sa v tomto svete pohybujú a pohybujú sa v ňom nielen z hľadiska svojho profesionálneho zamerania, že sú to novinári, ale dá sa povedať, že je na nich fascinujúce to, že im ľudsky záleží na tom, aby skúmali, prečo to vôbec vzniká a aby sa snažili tú druhú stranu nielen odsudzovať, ale snažili sa ju pochopiť, priblížiť sa jej. A tak sme sa vlastne my dostali k Ivane Svobodovej, ktorá to možná nemá úplne v popisu práce ako novinárka, pretože novinár urobí reportáž a tam to končí. Ale vlastne jej nejde len o to získať zaujímavú reportáž, ale ona sa tých ľudí pokúša pochopiť a pokúša sa vlastne k ním priblížiť a zistiť, kto sú a byť k ním blízko bez odsudzovania. Pri príprave inscenácie Český hrdina sme kládli otázky Ivane Svobodovej o jej práci, o tom, ako ju poznamenala kauza Jaromíra Baldu, takzvaného prvého českého teroristu, ale aj o iných situáciách, ktoré zažívala a zažívá bežne. A musím povedať, že vlastne tá situácia bola zaujímavá v tom, že normálne novinár spovedá vás a teraz to bolo úplne naopak. My sme spovedali vlastne novinárku, takže Ivana už potom, keď sa opakovane k nám vracala, hovorila, decka, k vám chodiť, je to ako chodiť na terapii. No, tá spolupráce s Fanmou v jeskyni byla v niečem jako velice zajímavá zkušenost, protože já jsem zvyklá klást otázky, jak děláte svou práci vy, co u toho cítíte, kam toho jdete, co u toho děláte. A najednou oni velmi pečlivě a velmi jako podrobně zpovídali mě, takže jsem přicházela na taková sezení, kde jsem dostávala otázky úplně o všem, o tom, jak pracuju, jako o metodách práce, o tom, co u toho cítím, u toho, jako nutili mě vlastně vzpomínat, jako šli opravdu do mýho novinářského nitra, což vlastně bylo strašně zajímavé. Ptali se na věci, na které bych se třeba vlastně ani já sama sebe třeba nezeptala. A bylo pro mě zajímavé na to ty odpovědi hledat nebo zjistit, že ve mně vlastně leží, jenom jsem se tam nepodívala. Bylo pro mě vlastně úžasné to, jakým způsobem ona je v tom daném momentě, ako ten daný moment podává, tak vlastně automaticky já jsem mal pocit, že jsem tam s ňou a že to cítím a že se vlastně dostávám do té situace s ňou. A samozřejmě, že ona ako človek, ktorý sa brodí tým dezinfosvetom neustále, tak má i tú určitú skúsenosť zažitú, ktorá sa na vás automaticky prenáša, keď ona o tom hovorí. Je to vlastne ako keď človek má s niečím takúto skúsenosť a sú to veľmi nekomfortné situácie, ale zároveň ona v tom nikdy nejak ako keby nestrácala humor, nestrácala nejaký nadhľad a zároveň nielen humor a nadhľad, ale zároveň sama seba sa snažila udržať v nejakých hodnotách svojich vlastných ľudských. I keď bola vystavovaná vlastne veľakrát veľmi provokatívnym situáciám, keď by vlastne človek možná nemal ďaleko od toho, aby toho druhého urazil, alebo aby sa do toho druhého pustil. To si pamätám, ona vždy vlastne povedala, dobre, tak teď dej si cigaretku, Ivano, prodýchávačka. Ona si napočítala a naspäť sa vrátila, pretože ona vedela, že ten druhý ju chce vlastne do toho dostať, aby jej ujeli nervy. Už je to mnoho let, co jsem se začala orientovat na reportáže, to znamená, že velmi často vyjíždím mezi lidi nebo do různých prostředí nebo reportáže z politických kampaní. Samozřejmě, když člověk vstupuje do prostředí, kterému není úplně vlastní nebo netvoří jeho vlastní nějaký kulturní okruh, jako v mém případě, to znamená, že vstupuje mezi lidi, kteří vidí svět úplně jinak a velmi často samozřejmě pod zásahem nějakých konspirací nebo dezinformačních webů a tak dále, to je velké téma, tak to často není úplně vlastně příjemné, protože velkým tématem všech těch dezinformací a konspirací a o spiknutí a zlém světě jsou novináři.
že já, když přicházím někam jako novinářka, tak samozřejmě v tomhle prostředí přicházím mezi lidi, kteří se domnívají, že za nimi jde někdo, kdo jim chce a priori uškodit, kdo je chce při něčem nachytat, nebo o nich zalhat, nebo a to dokonce za úplatu, že za to beru peníze. Takže někdy je to opravdu složitější si k těm lidem, kteří mě vlastně považují za nepřítele, aniž mě znají od začátku, si k ním nějak najít cestu, nějak je prostě přesvědčit, že se mnou můžou bavit, že jim jako nejdu ubližovat, že se snažím jenom je poznat. Někdy je to těžší a někdy je to i někdy to prostě nejde. Někdy zkrátka ta sprška nadávek, nebo která přijde, ale někdy jde odrazit ta sprška nadávek, nebo jde se začít bavit o těch nadávkách, proč mi říkáte zrovna tohle, když mě neznáte. Ale někdy prostě narazím a opravdu to ne, jako nejde jít dál, ale většinou se to nějak povede. Když člověk jde do takového prostředí, do prostředí, které je jiné a u kterého cítí, že bude nějaký protitlak, tak důležitý je prostě tam jít bez předpojatosti, jít tam, i když vím, co mě většinou čeká, tak tam jít s tím, že prostě uvidím živé bytosti. O nich ke všemu ještě vím, že když vidím každou tu živou bytost zvlášť, když já mám možnost mluvit s těmi lidmi po jednom, tak to vypadá dost jinak, než když jsou v hloučku. S kým nemám vůbec žádnou trpělivost, jsou ti vůdci tady těch lidí. To musím mít, jo, pracovně. Ne, že by mě tam někde bouchaly nervy, když se bavím s vůdci, kteří používají ty lidi jako svůj nástroj ke svému cíli, ke svému zbohatnutí, ke svému úspěchu. A mnohdy tomu sami nevěří těm myšlenkám, které hlásají. O tom jsem teda úplně přesvědčená. Jsou to prostě obchodníci. Nejsilnější příběhem pořád ještě zůstává příběh takzvaného prvního českého teroristy, což je terminus technicus skutečně ze zákona. Pan Balda, důchodce, byl odsouzen přesně za tenhle trestný čin. A to ve mně zůstává, a nevím, jestli to někdy něco přebije, protože to je přesně to, jak obchodníci se strachem, političtí obchodníci se strachem dokážou zmanipulovat prostě jako lidi, kteří se pak bojí doma u počítačů. A on tak strašně propadl strachu z toho, že sem přijdou vlastně muslimové a vyvraždí nás a poznásilňují nám matky, ženy, vnučky a skončí naše civilizace. A uchylil se k tomu činu, že aby to bylo před volbami, aby zajistil, že vyhraje Tomio Okamura, že dostatečnému počtu lidí dojde, jaký hrozný nebezpečí se nazvali v podobě těch uprchlíků. Tak šel a pokácel teda stromy na koleje a rozházal kolem toho tak nemotorně různý papírky a vzkazy, že už jsme tady, už je tady džihád, žádný bikiny, teď budou burkiny, mám zbraň, gun, bum, bum, no prostě bylo to jako taková směs angličtiny, co si něco našel v počítači. Bylo to jako, kdyby to nebylo strašný, tak je to až dojemný. No a samozřejmě policie v jeho počítači potom našla všechno to smetí, který tady někdo valil na lidi. On tomu prostě uvěřil, jeho to dostalo a ten člověk seděl ve vězení. A jeho úžasná manželka, úžasná rodina, naprosto bezúhonná, dva synové, už když byl ve vězení, tak se narodil první vnouček mu. Všichni najednou zůstali koukat, že jim pro tátu přišla policie. On najednou v 5 ráno, domovní prohlídka, po 50 letech manželství vás budí policistka a říká: nelekejte se, zatýkáme vám manžela. No, tak tenhle příběh mě z hlavy hned tak nevymizí.
já myslím, že je dobrý být připraven, co v té zemi vlastně doutná nebo nějak kvasí, co to je to něco, co najednou může překlopit ten náš život do toho, že budeme od někud odcházet, anebo se staneme nějakou, no tak diktaturu asi těžko, ale prostě překlopí nás to, třeba nás to odkloní geopoliticky do jiného směru, než který jsme vykročili. Takže já to prostě chci vědět a všichni to chceme tady vědět. Co se to vlastně děje, jak ti lidé, kterých najednou může být většina, že jo? Ale to neznamená, že když je jich zatím menšina, že já nemám vědět, co se jim honí hlavou, co je trápí a nad čím a jak přemýšlí. A takýchto lidí, jako je Ivana, je viacej. A jsou to lidé, kteří majú pre mňa takú vlastne najzaujímavejšiu motiváciu toho, že zaoberajú sa tým, aký sme ako celok, aký sme ako spoločnosť, aký sme ako spoločenstvo, aký sme ako my všetci dokopy. Preto im to stojí za to sa investovať a pokúšať sa vlastne preklenovať tieto zákopy, ktoré sa tam vytvorili. A vlastne toto sú pre mňa takí, dá sa povedať, hrdinovia. S těma lidma.